Tak ahoj všem, já vás tady zase srdečně vítám u dalšího videa, teda tentokrát upřečteno za říjen 2020. V první řadě bych chtěla poděkovat za všechny komentáře a ohlasy, co mi přišly, ať už to bylo na to, jak to video vypadalo, nebo na to, jaký knížky v něm zazněly. Moc mě potěšil komentář od slečny, která mě psala na YouTube ohledně Stephena Kinga, zatím jsme se teda nějak nespojili víc, ale myslím si, že si budeme psát poměrně dost, protože to je takový ten zarytej fanoušek a má na něj úplně stejný náhled jako já, což je hodně super. Tohleto video nebudu tady rozebírat nějaký okolnosti, za jakých vzniká, protože tahle ta současná situace a ne druhý lockdown na podzim a podobně je záležitost, o který by se dalo diskutovat a debatovat spoustu hodin a myslím si, že by to stejně nikam nevedlo. Jednou bych chtěla říct jednu věc. Pro všechny lidi z gastra to není dovolená, není to odpočinek, je to právě že naopak. Je to mnohem víc psychicky náročný, protože nevíte, co bude dál, co bude následovat, nevíme, jak bude probíhat potom ta fáze potom, až se otevře, protože samozřejmě spoustu lidí už je bez práce, spoustu podniků skončilo. A už po té jarní situaci bylo znát, že ty lidi nechtějí tolik utrácet, takže ono to je všechno se vším a není to úplně jednoduchá situace. Takže pokud máte někoho z gastra mezi svými přáteli a kamarády, tak se snažte podpořit, protože to je fakt šílený. A tím, že nás to gastro živí a nemáme žádný jiný příjem, tak si asi dovedete představit, jaká situace to teďka je. Každopádně nebudeme tady rozebírat karanténu, lockdown, vládu a to, co se teďka všechno děje, ale vrhneme se na knížky, protože jich tady mám opravdu hodně. A pokusím se, aby to video se vlezlo tak nějak do hodiny, aby to bylo ještě jako snesitelné mě tady poslouchat, jak tady špatlám. Vezmu to úplně od začátku, nemám je asi úplně po pořadě, jak jsem je četla, mám tady tři kupičky, celkem je těch knížek 20. A komiks je tam jenom jeden, takže to opravdu teďka budu muset projet nějak rychleji. Začneme hnedka první knížkou a to je Balada o ptácích a hadech, nebo je dlouho očekávaný prequel k Hunger Games, která vyšla letos v září. Já už jsem vlastně v minulém videu jsem říkala, jak jsem byla nadšená, že mám teda rozečtenou. Je to taky pěkná bichle, ale čte se to samo, já jsem tu knížku přelouskala asi za 2,5 až 3 dny. Musím říct, že je to povedený. Asi bych tady neměla úplně spoilerovat, i když si myslím, že většina lidí, co třeba na mě kouká nebo sleduje Instagram a Facebook, tak ji četli taky. Nebo se mě ptali, jaká je, protože si ji objednávali. Je to super, mně se to líbilo moc, protože Susan Collinsová si tady pohrála s tím, jak by to opravdu mohlo být. A není to takovej ten prequel na sílu psaný. Mně to přijde, že spoustu těch prequelů k těm příběhům je takových, jakože si každý domyslí, co chce a nakonec je to jinak a ta autorka to tak jako trošku tlačí na sílu, nebo autor. Tady to plyne svižně a je to hodně uvěřitelné, což se mně líbilo. Jedná se tady vlastně teprve o 10. Hladové hry, kdy ještě ty lidi moc jako nevědí ten význam a proč se to děje, nikdo se na ně v podstatě nekouká, je to takový jako úplně v začátcích, není žádná arena, samozřejmě je tam prostě nějaký starý amfiteátr kamenej, kde se teda ty spláci z těch krajů mydlí. No a Cornelianus Snow je tady 18-letý chlapec, který se stává trenérem dívky z 12. kraje. To je asi to nejpodstatnější vlastně v celé té knize, protože to spojuje tak pěkně ten 12. kraj s tou následnou sérií těch Hunger Games. A nutno říct, že když si myslíte v polovině knihy, jak teda on je skvělej a dokonalej a jak vlastně se z něj mohl vyvinout taková ta postava, která vystupuje v těch Hunger Games, tak se to tady láme docela často, jako co kapitola, to něco jiného. A ta autorka si hodně pohrává teda s našima myšlenkama nebo s tím, co my si tam můžeme domyslet, což se mně líbilo teda hodně. Ten příběh jako takový není až tolik popisný, i když je tam hodně scén takových jako třeba zbytečných. Mně přišlo, aby ten příběh byl delší, ale ono to tam fakt sedí. Je to v podstatě jak v Hunger Games, kde taky jako je spoustu popisů, ale ta knížka ubíhá rychle, na ničím se nezastavujete. Takže byla do ptácích a hadech super, mně se to líbilo moc. Je to, myslím si, že kdo četl Hunger Games a má ty knihy, tak by měl mít určitě tuhle knihu doma. A jsem ráda, že ji mám. Což mě teda pobavilo, protože když jsem si vyzvedla balíček, která jsem mi objednávala z Humbuku,
A dostala jsem jako dárek knížku Grey, která teda nikdo ji nechce ani zadarmo, ale už jsem ji naštěstí udala. Ale když vybalíte takovejhle fantasy poklad prostě a k tomu vám dojde jako dárek knížka Grey, tak si říkáte jako proč, za co, a proč zrovna mě, ale tak potíž. Balada o ptácích a hadech je krásná knížka, taková oddechová, i když ten příběh není úplně jednoduchý, je docela náročný na psychiku, bych řekla. Protože když už se zžijete s nějakou postavou, tak věřte tomu, že ta postava na konci bude úplně jiná. Ale je to super. Tak, to byla první knížka, teda zařejen taková pořádná bychle. Já už ty stránky ani nějak nepočítám, prostě buď se mě to líbí nebo nelíbí a tím to končí. No, druhá knížka, která se mě dostala do rukou z knihovny, je knížka, která byla loni strašně opěvovaná, a to je Růže bílá, černý les. Jedná se teda o válečný román z druhé světové války. A nutno říct, že ta knížka je výborně napsaná, že Ion Dempsey psát opravdu umí, protože to není první knížka, kterou jsem od něj četla. Ale celá ta kniha je vystavěna na příběhu hlavní hrdinky, která nejdřív spadá pod hitlerovskou mládež, uctívá toho Hitlera a všechno a je nadšená z toho, co se vlastně děje. A její rodina, i teda hlavně tatínek, ji přemlouvají k tomu, ať otevře oči, že tohle to špatně dopadne, i když ona tomu nevěří. Postupem času ta hlavní hrdinka získává spoustu informací, o kterých ještě normální lidé nevědí, dostává se k ní taková ta vrstva informací, které by úplně na povrch vít asi neměly, a jí to otvírá oči. Vlastně stěžení je tam to, že ona teda chodila s budoucím velitelem gestapa, se kterým se potom rozešla, on jí to vlastně nikdy nezapomněl, a následně se dala dohromady s Klučinou, který vedl organizaci Bílá růže, což byl samozřejmě válečný odboj, a všechno se to tam tak nějak zamotává. Druhou tou stěžení příběhovou linkou je to, že ona v lese, když je na jejich rodinné chatě, tak v lese najde zasněženého se zlomenýma nohama vojáka z Luftwaffe a rozhodne se, že ho teda zachrání, otáhne ho na tu chatu a tam se o něj stará. No a on se s paní mluví anglicky, takže tam je ten rozpor, jestli vlastně dělá správnou věc, nebo jestli dělá něco, za co teda může být popravena. No a když potom zjistí, že teda opravdu je to špion, tak ten jejich příběh se začne zamotávat ještě víc a začnou spolu vlastně postupovat kroky, o kterých ona neměla ani tušení a do kterých se hlavně vůbec neměla nikdy dostat. A je to hodně takové uvěřitelné, si myslím, že ten příběh je i z té druhé světové války, že tam už se dá dosadit v podstatě cokoliv. Ono je to teda inspirováno skutečnými událostmi, nutno říct, že inspirováno, protože myslím si, že ta knížka je celá podle skutečných událostí, by byla asi hloupost. Je to inspirované. A až na ten konec, který teda si myslím, že je hodně přitažený za vlasy, ta knížka je výborná. Ona se čte v podstatě sama, protože vás to nutí pořád číst dál a dál, co se tam stane. Ale ten konec mi přišel hodně, hodně přitažený za vlasy a myslím si, že to je zbytečný. Ale jinak schválně tady neříkám co, protože ta knížka byla opivovaná podle mě právem, rozhodně za přečtení stojí. A je to záležitost, která vám asi buď jako zůstane v srdci, nebo vám nic nedá. Není to taková ta knížka, jakože jo, dobrý, ale už se k ní nikdy nevrátím. Myslím si, že tohle je knížka, která se dá číst jako několikrát a vůbec vám to nebude vadit. Ale ten konec mi tam úplně neseděl, no tak. Takže tak. No, další knížka teda, tak to je jediný komik, který tady za celý měsíc mám. A to je tady ten úžasný Joker. Taky úlovek z knihovny, jeho budu muset vrátit, protože teďka teda knihovny jsou zavřený, ale už to mám doma dlouho. Tady ta kresba je taková hodně zvláštní, taková hodně komiksová. Vypadá to asi takhle. A příběh je o tom, že vlastně Joker se dostává z arkhamského psychiatrického ústavu zase ven a snaží se ovládnout město. Tady k tomu není jako moc co dodat, má k tomu samozřejmě nějaké pobočníky, kteří mu pomáhají s tím, jak to má jako probíhat, a je tady v popisku, že Joker jde doslova přes mrtvoli, což je pravda.
Takže tohle to je takový ten komiks, kde to Jokerovo šílenství a vraždění je opravdu takový dost jako děsivý, temný, že to zanechává takový ten těžký kámen, jakože když to dočtete, ale je to výborný, mně se to strašně moc líbí, tady ta knížka. Ani jsem teda nevěděla, že existuje, to se přiznávám. No a je tady napsané, že je to náhled do poblázněného světa a zvrácené mysli Jokera korunovaného krále gothamských zločinců. Takže to myslím bohatě jako stačí a sedí. Takže to, ona je to tenoučké, má to pár stranek, vypadá to takhle. Takže to je tady toto. No a potom tu mám knížku, kterou jsem si půjčila, teda, která byla v sekci beletrie a půjčila jsem si ji, protože se jmenuje Kočky a jiné příběhy o strachu. A vypadá takhle. Takže jsem si říkala, wow, tak to bude nějaká odpočinkovka, oddychovka, prostě krásné ilustrace to má ta knížka. Jo, takové ilustrace to má, je to takým velkým fontem psané, vypadá to trošku jak pohádky pro děti. No, každopádně, když jsem přečetla první kapitolu, tak jsem zjistila, že tohle to opravdu odpočinková beletrie není. A tohle to teda, kam se hrabe Joker, tohle to je úplně psychoknížka. Protože to jsou v podstatě hororové novely. No, já pak vám přečtu víc. To jsou v podstatě hororové novely, kdy teda je tam, myslím, 5 příběhů, z nich teda 4 jsou jenom na pár stránkách a stěžení je ten poslední. Když jsem četla první příběh, ve kterém jde vlastně o to, že spolužáci, kterým je 10, jdou na pouť, a jeden z nich strašně miluje svoji paní učitelku třídní. Odou teda všichni společně na kolotoč. Tak to dopadne tak, že vlastně ta paní učitelka, že se nějak urve prostě ten kolotoč, paní učitelka jako tam zůstane viset za ruku, ta se urve a zbytek toho těla jí dopadne na zem. Takže davový šílenství samozřejmě, no a ten klučina, který teda seděl vedle ní jako zamilovaný, tak drží tu ruku a nechce jí pustit a je rád, že je konečně se svojí paní učitelkou. No, takže to jsem si říkala, dobře. Každopádně ale ten poslední příběh, který je hodně teda propletený, spletitý, zamotaný, tak ten děj je super, i to zpracování je super, zase ten konec mě trošičku zklamal. Ale co mě teda zarazilo, tak vzhledem tomu, že tam jsou opravdu jako brutality, jakože hodně brutality a fakt je to taková hororová knížka, byť teda od české autorky Milady Mašinové, tak mě docela zarazilo, že tady je vlastně v anotaci napsané bylo vám už 15, tak tahle ta kniha je přesně pro vás. No nevím, mě je 31 a z té knížky jsem byla docela jako zděšená, takže nevím, co bych dělala, kdybych ji četla v 15, ale tak ona ta dnešní mládež je asi trošku jako posunutá, no. Vydalo to Argo, ta knížka má docela super hodnocení, co jsem se dívala na databázi knih. A říkám, kdybych si nevšimla prostě té obálky a toho, že jsem tak jako bloudila regálama, tak bych se k ní asi v životě nedostala. No ale nechte se klamat, no já jsem prostě šla po tom, že se to jmenuje Kočky, ne Příběhy o strachu, ale tady kočička, že jo. No a zase, to se úplně něco jiného. No. Když už jsem teda najela tady tou knížkou na nějakou tu vlnu hororovou, dalo by se říct, tak samozřejmě následoval můj miláček Stephen King a Bazar zlých snů. Ty povídky, protože tohle je soubor povídek, není to celistvý román jako takový, ale jsou to povídky, které vlastně některé už napsal pod pseudonymem Richarda Bachmana, některé teda pod svým jménem a dlouho se rozmýšlel, jestli je vlastně vydá. Tak tahle ta knížka je dokonalá v tom, že tady Stephen King popisuje v předmluvě, proč vlastně spisovatel píše povídky a proč je tak ošemetné je vydávat. Protože zatímco román je už ucelené celistvé dílo, tak do povídky v podstatě musíte nacpat ten děj z toho románu, který můžete rozepsat na XY stránek, do takové formy, aby to bylo krátké, ale aby tam bylo obsaženo všechno. A když to ten spisovatel nezvládne, tak samozřejmě přichází kritika a ta kritika není vždycky příznivá, protože vlastně to, co vám odpustí v románu, v té povídce nikdy nikdo nepřehlídne. A moc hezky to tam právě Stephen King popisuje. Popisuje tam i to, jak se zrodil vlastně Richard Bachman, což potom popisuje víc v knižce Dlouhý pochod.
Ale myslím si, že kdo třeba by chtěl zjistit, jak Stephen King přemýšlí nebo jakým způsobem je inspirovaný ke svému psaní, tak by si měl přečíst předmluvu tady v tom Bazaru zlých snů. Protože on to popisuje fakt hezky a je to na spoustě stránkách. Já jsem si prvně myslela, že třeba bych vám přečetla nějaký kousek, ale ono to je opravdu dlouhý, ta předmluva, protože tady vysvětluje opravdu vlastně celý ten svůj vývojový proces, jak to probíhá. Co se týče povídek v Bazaru zlých snů, tak jsou tam takové ty typické kingovské hororové povídky, ale je tam spoustu povídek, u kterých byste vůbec neřekli, že napsal Stephen King. Z nich některý teda jsou slabší, ale i tak jsou super a ne všechny jsou teda hororový a strašidelný. Některý jsou prostě románový, klasický, kdy on vybočil úplně kompletně ze své komfortní zóny a napsal úplně něco jiného. Takže tohle je Bazar zlých snů. No, tak to by byla první kupička ze tří, kterou tady mám. Dívám se, že to má nějakých 16 minut, tak to možná stihneme projet, tak jak jsem si plánovala do té hodiny. A vrhneme se na další. Další knížka, kterou vám ukážu, tak je tady ta knížka Přátelé, kdy teda taky proběhla internetem, sociálními sítěmi, vším možným. Spoustu lidí z nich bylo nadšených, spoustu lidí bylo zklamaných, co jsem četla. Mně se ta knížka líbila, protože nemůžete čekat, že se tady dozvíte nějaké jako wow zákulisní špeky, jakože kdo s kým, proč, kdy, jak a tak. Ta knížka je v podstatě napsaná z takového novinářského pohledu a je tady spoustu informací, které běžně dohledáte na internetu, když budete pátrat, ale tady jsou vlastně všechny pohromadě. Takže je to takový vývoj seriálu, bych řekla, od jeho úplných začátků, už vlastně od doby, kdy teda režisér scháněl obsazení, je tam popsané, proč teda Jennifer Aniston vlastně vůbec Rachel hrát neměla, jak byly vlastně oceňování herci, jaký dostávali honorář, jak to stoupalo s každým dílem a s jeho sledovaností. Potom i o vzpouře, kdy vlastně oni se semkli všichni ti herci a řekli si, že všichni teda, když hrají v jednom seriálu, tak budou mít stejný honorář, že to nechtějí dělat tak nějak, jako že každý bude mít jinak. A spoustu takovýchhle zákulisních věcí, no, jako není tam nic asi, co byste možná nikde nezaslechli a řekli si wow, tak tohle to se ještě neví, ale je to spíš takový ucelený soubor, takže taková odpočinková knížka, kdy vám stačí třeba 2-3 kapitolky před spaním, úplně super záležitost, mně se líbila moc, tak není tady asi moc co rozebírat, protože jako kdybych vám měla říkat, co všechno tam je, tak tady budeme do půlnoci, jo. Takže tak. No. Potom tady mám teda ještě jeden komiks, který jsem měla půjčený na doporučení Orinky, která mě řekla, ať si ho půjčím, protože ho měla a nepochopila ho a že chci vědět, jak ho pochopím já. A to je tady to Jaro na somě. Ono je to takováhle krásná černobílá kresba vlastně o malé holčičce, kterou... Já vám to ukážu názorně. Vypadá to zhruba takhle. Takhle vypadá Jaro na somě, je to opravdu celé červeno-černobílé. A je to o tom, že vlastně malou holčičku zachrání voják a řekne, že ji teda převede do bezpečí. Končí to tak, že vlastně Orinka říkala, tímto tě zdravím, že to nepochopila. A já teda, když jsem to dočetla, protože to je čtení asi na 10-15 minut, víc ne, tak ono to končí vlastně tak, že on jí teda ten voják převede, oni se schovají v ukrytu nebo v díře po granátu, no a tam vlaje jakýsi červený praporek, rozběhnou se tam teda vojáci z druhé strany a najdou tam jenom tu holčičku a kostru toho vojáka s jeho vlastně vojenskou známkou. Takže jak jsem to pochopila já, je prostě to, že buď tu holčičku teda zachránil duch toho vojáka a ona následně teda byla dovedena jakoby k té jeho kostře, bych asi řekla, si myslím já. A nebo se to dá určitě pochopit ještě nějak jinak. Takže mě by zajímalo, že pokud někdo z vás chodí do knihovny a máte možnost si půjčit tady tu knížku Jaro na somě, tak si ji půjčte a schválně nám zkuste napsat, jak jste to pochopili vy, protože mě by to fakt zajímalo. Orinka teda říkala, že to nepochopila jako v podstatě vůbec. A jak jsem to teda pochopila, takže ji zachránil ten duch, no, tak uvidíme.
On je to komorní příběh francouzských autorů vydávaný k výročí konce první světové války. Ale jako je to krásně zpracovaný a myslím si, že s tím koncem by se dalo pohrát víc. Nebo že to je takový ten typický konec, jako domysli si sám, nevím. Nevím, říkám, já jsem to pochopila takhle těžko říct, co je na tom pravdy. Takže to je Jaro na somně. No, další knížku, kterou tady mám, tak to vám ukážu jenom tak jako zběžně, protože to je tahle ta knížka Život umělce Gustav Klimt, což je můj miláček. Kdo by se prošel po našem bytě, tak tady objeví spoustu jeho věcí. A miluji jeho díla a strašně bych chtěla do Vídně na jeho obrazy se podívat, což teďka teda asi nehrozí. Ale já tady tu edici Život umělce miluju, protože tam jsou opravdu všechny ty krásné obrazy. Je to psaný stručně, krásně, je tam skvěle popsaný i ten život, jsou tady vlastně skici už od začátku. Vydala to Euromedia, ta knížka myslím z roku 2005-2006, už je to starší záležitost, ale to je taková ta knížka, kterou prostě můžete listovat večer u čaje a tak jako se zasnít a prohlížet si ty kresby a ty obrazy. Takže tohle je Gustav Klimt. No a další knížku, kterou tady mám, tak je knížka slovenské autorky. Aspoň doufám, že jo. Slovenské autorky, která je tahleta Chtěla mi vzít život. Tahleta knížka, která mě zaujala teda tím, jak vypadá primárně, protože ona je strašně hezká. Je to novinka, vyšla teďka v září. Vypadá takhle. Teď jsem si říkala, jo, tak to bude nějaký prostě drsný nějaký román o souboji dvou žen nebo něčeho takového, třeba o jednou chlapa. Těžko říct, nevím, jako tak bych si to asi vybavila, já podle té obálky jsem viděla. Nenechte se zmást, ta knížka je úplně o ničem jiným, tam je vlastně hlavní hrdinka, která slyší hlasy, nebo hlas, teda jeden, což je vlastně divný, protože většina, on, teda její otec si myslí, že je blázen, matka s tím taky tak jako souhlasí, takže ona vlastně nucená odejít z domu. Odchází z domu, nachází si prostě malý byteček v městečku za Bratislavou a snaží se najít si práci. Jenomže ona prostě má takové stavy, že když třeba si dává kafe nebo jí, tak najednou prostě ten druhý hlas, který zní v hlavě, tak na ní začne útočit, jakože slovně, prostě ponižovat jí prostě. A ta hlavní hrdinka samozřejmě nemá žádné sebevědomí. Dopadá to tak, že má těžký záchvaty paniky a utíká prostě pryč, což samozřejmě s takovouhle jako ženskou asi nechcete úplně spolupracovat nebo jí mít v práci. A už když jako neví moc, co s tím, tak prostě si potřebuje zařídit internet, protože teda odhodlaná, že tu práci si najde, takže jde do prodejny prostě telefonů a zařizuje si internet a ten prodavač se jí strašně zalíbí, takže tam přeskočí Jiskra, oni spolu začnou chodit. A ona se mu teda postupně svěřuje, co jí trápí, že ona vlastně neslyší hlasy jako takové, ale slyší jenom jeden hlas už od malička a ten hlas si pojmenovala Eva. No a dojde to do takové fáze, že ten její partner teda se rozhodne, že jí pomůže, že jí v tom nenechá a objedná jí k jakémusi šamanovi známému nebo co to je. Oni tam jdou teda společně. A ten šaman, protože on je to vystudovaný psycholog, tak je přítomen tomu jednomu teda záchvatu přímo v té restauraci, kde se sešli a posílá je do nemocnice na magnetickou rezonanci za nějakým svým známým doktorem. Dopadne to tak, že on jí vlastně nechce nic říct, protože chce nejdřív mít potvrzené výsledky z té nemocnice. A když teda jsou ty výsledky, tak svěřují té hlavní hrdince, že to, co on si myslel, tak se potvrdilo, takže samozřejmě už máte pocit, že tam bude nějaký nádor na mozku nebo něco. Není to tak, té hlavní hrdince sdělí ten doktor, že má zamlčené dvojče a že teda nějaký zhluk buněk z toho zamlčeného dvojčete je teda na tom mozku, ale musí se teda odoperovat, že to bude teda vážná operace a kdesi cosi. Když už jsem se dočetla sem, tak jsem si říkala, ježišmarja, co to zase čtu, protože já nevím, jako začátek dobrý, člověk by řekl OK, tak slyší prostě hlas, tak asi bude mít nějakou teda jako psychickou poruchu, nebo tam bude nějaký problém s tím nádorem na mozku, nebo něco aneurysma, něco, co tlačí na nervy.
budu spoilerovat, protože ta knížka, ten konec, jakože jsem si říkala, pane bože, co jsem to zase přečetla. Končí to tak, že teda té hlavní hrdince je sděleno, že má na mozku zamlčené dvojče, nebo respektive ne to dvojče, ale nějaký zhluk buněk z toho dvojčete, protože teda měla mít dvojče. A ty buňky rostou. A tím, jak rostou, tak ne, že by tlačily na nějaká nervová centra nebo něco, ale tím, jak rostou, tak ona slyší hlas toho svého zamlčeného dvojčete. Nejsem doktor, nejsem teda vystudovaný lékař, ale troufám si říct, že tohle to je fakt jako slátanina největší. Končí to tak, že vlastně se tam pak psychicky složí její matka, protože si uvědomí, že teda měla mít dvojčata, místo toho má jenom tu jednu dceru. Takže na ní tlačí před tou operací, že teda jestli ji uslyší, až ji budou operovat, a ti vzkáže, že ji taky jako miluje, že na ní nikdy nezapomněla. Jí neumřela, ona ani nevěděla, že měly být dvojčata, ale najednou prostě chce vzkazovat nějaký svý mrtvý dceři, co si. No a když ta hlavní hrdinka leží na operačním sále, tak teda se setkává s tím svým zamlčeným dvojčetem, s tou Evou, a ta Eva jí říká, že už je čas odejít a že vlastně jí že celou dobu jí záviděla ten její život, který teda ona neměla, protože na ní byla tak hnusná a tak zlá, ale že teď už se teda musí rozloučit a říct si teda každá tam, kam patří. No, ta hlavní hrdinka se probere po operaci, samozřejmě žije dál s tím Lukášem, s tím svým partnerem, a končí to absolutním, ale totálním klišé, kdy samozřejmě asi po 2 letech, kdy spolu teda začnou žít, tak ta hlavní hrdinka otěhotní a čeká dvojčata. Jak nečekaný. Bože ne, tahle ta knížka je fakt jediná, naštěstí jediná v říjnu, která se ke mně dostala, kterou bych jako proč, u který si říkám, proč jsem nad tím trávila čas, jako dočetla jsem to, protože to je malinký formát a je to takový jakože kapitolky, no krátký prostě. Vydalo to naše vojsko, ale pokud nemáte rádi slátaniny, tak tohle to fakt nečtěte, protože to je zase, no, ta knížka je moc pěkná zpracováním, ale obsah teda bohužel, no. Navíc jako cena 299 korun, no, nevím, no. Takže tak, chtěla mi vzít život, ne, to je naštěstí jediná teda knížka, která tenhle měsíc, ale ne. Pak jsem si ale spravila chuť, i když jsem to nečekala, tady tou knížkou Dívka na kolejích, což je taky novinka, je thriller, který vyšel teďka v září. A taky brnala jsem si ho jenom tak, protože tam byl prostě v poličce s novinkama. Ono je to teda taky docela jako velká bichle, psaná tak tím úplně drobným fontem, a já jsem si říká, jo, tak přelouskám první 3 kapitoly, uvidíme, jaký to bude, když tak to odložím. A velmi mile mě to překvapilo, protože ta knížka je skvěle promyšlená. Já už jsem takovej trošku skeptik na ty thrillery, kde prostě je to furt v podstatě to stejný dokola, akorát se to motá trošku jinak. Ale tady teda si autorka, jo, je to autorka. Tady si autorka pohrála s tím, že vlastně hlavní postavy jsou děti. Už to samo o sobě je dost děsivý, protože těm dětem je 12, stejně jako mojí dceři. Takže když jsem četla ty první kapitoly, kde teda ty holky jednak četujou s klukama, chodí na schůzky a podobně, tak jsem si říkala, no ty kráso, tak to nevím, jestli na to můj žaludek, ale jo, v pohodě. V té knize jde o to, že vlastně je tam holčina, která se přistěhovala do města, která je teda 12. Jak to všichni víme, tak 12 začínající puberta, takže ve škole moc nezapadá, nemají tam rádi, mají za takovou podivínku. Ale jejich učitel na občanku tak je takový, že má strašně rád děti a ona k němu hodně přilne. A pak se teda později zjistí, že byl vyhozený z předchozí školy, protože k některým studentkám jako přilnul až moc. Ale on jim zadává úkol, protože se blíží Halloween, že mají zpracovat nějaký referát nebo nějaký projekt o nějaké městské legendě nebo strašidelném příběhu nebo něco podobného. A oni si vybírají přízrak, o kterém se v tom městečku traduje, že prostě byl zamilovaný, byla to nešťastná láska, a on teda posléze odešel a po něm se našla mrtvá přítelkyně s tím, že on se vrací do vlakového depa a tam vraždí prostě další dívky. Tenhle ten příběh si ty holčičky vyberou, jsou teda 3. Každá je úplně jiná, což je strašně zajímavý, protože s těma postavama si fakt autorka vyhrála jako luxusně. Tam ty charaktery těch postav jsou vykreslený úplně dokonale, což se mně líbilo.
No, oni si vybírají tenhle ten příběh, ale samozřejmě ta naše hlavní hrdinka teda je pořád taková, že by do toho chtěla dát víc, aby těm ostatním ukázala, že teda ona to všechno zjistí a tak chodí do knihovny a hledá starý články v novinách a najednou jí prostě do sebe zapadá spoustu věcí, které na internetu nejsou. Až to dopadne tak, že si začne v jednom chatu chatovat s někým, kdo se vydává tady za ten přízrak. A protože ona teda by ho samozřejmě chtěla strašně poznat, tak se domluví na přespávání u těch svých kamarádek a že teda po půlnoci se vydají do toho vlakového depa, aby ho viděli, aby se s ním setkali. No a tady se ten příběh rozbíhá, protože jedna z nich je brutálně pobodaná a ty další dvě teda naštěstí utíkají, ale mají takový psychický šok, že každá vypovídá úplně něco jiného a ta policie tam pátrá strašně dlouho po tom, co se vlastně stalo. A do toho tam sledujete komunikaci vlastně té malé holčičky s tím někým, kdo se vydával teda na internetu za ten přízrak a přemýšlíte, jestli to teda byl on, nebyl to on. Do toho je tam teda zamotaný ten učitel té občanské výchovy a dědeček jedné z těch holek, protože našel vlastně bundu od krve, i když ta holčina tvrdí, že tam nebyla, že prostě odešla už před tím, že se jí nechtělo tam jít s nima, takže se otočila a šla zpátky domů, ale má bundu od krve a ten dědeček to oblečení všechno schovává a říká jí, co má říkat policii. Takže tímhle to se to celý zamotává. A je to super, mně se to strašně líbilo, protože po dlouhé době to byl thriller, ve kterém vystupují jiné postavy než prostě ženská muž, ale jsou tam děti. A tím, jak jsou tam děti, tak ta jejich psychika a to myšlení, to formulování vět, popisů, tak tím, že mám fakt stejně starou dceru, tak jsem úplně věděla, jak ty holky to prostě popisujou. Že oni by strašně rádi něco víc řekli, ale nevědí jak. A super. Ta knížka je dokonalá, nebudu říkat, jak to končí, nebo říkat nějaký další spoilery, protože kdo má rád napětí, tak určitě se po ní mrkněte. Mě to teda překvapilo hodně, já jsem fakt čekala, že to bude další takový ten nějaký brakojní thriller, který odložím po pár kapitolách, ale ne, tu knížku jsem přečetla za jeden den a ještě v práci, protože jsem ji četla jakože po cestě do práce a pak každou volnou chvilku, co jsem měla, jsem měla rozloženou za barem. A pak po cestě v Šalině a pak jsem šla pěšky domů a četla jsem jí za chůze, když jsem to, protože jsem chtěla vidět, jak to dopadne. Takže super. Dívky na kolejích nebo dívka na kolejích, úplně top bomba, super. Jedna z nejlepších knížek napínavých, jakou jsem četla teďka za poslední dobu. No a protože to mám hodně rozmanitý v říjnu, neboť jsem naštěstí stihla jako naběhnout do knihovny, než se to všechno zavřelo, teďka teda to budu muset jít nějak povracet nebo prodloužit a podobně. Tak tady mám knížku, která je takový skrytý poklad a to je Princezna bojovnice od M.A. Larson. Je to teda fantasy, příběh a našla jsem ho v knihovně v dětské sekci, takže v takových těch knížkách jako Harry Potter a podobně. A moc se mně to líbilo. Ono tu knížku nebo práva k té knížce ke zfilmování vlastní Reese Witherspoonová, která to chce zfilmovat. Ta knížka je z roku 2015 a Princezna bojovnice. Je to o tom, že vlastně v lese se najde holčička, která je zabalená do pavučin kompletně a zachraňuje chlapce, prostě takový ten typický začátek, zachrání chlapce z v podstatě perníkové chaloupky od Ježibaby, který putuje kamsi někde, někam do království, jenomže ona v království nikdy nebyla. A ona hledá akademii, kde se vycvičí nebo kde se chystají pro život princezny. Není to taková ta akademie, kde si představíte, že by ty princezny prostě studovaly hudbu a učili se, jak se oblékat a podobně, ale princezna bojovnice proto, že to je vlastně akademie pro budoucí bojovnice, které bojují proti čarodějnicím. Protože čarodějnice sužují celá království a ničí je, tak je potřeba princezny válečnice, aby s nimi bojovaly. Protože ty princezny mají mnohem větší odhodlání a touhu zachránit ten svět než rytíři, takže rytíři vlastně spadají až pod ty princezny. No a naše hlavní hrdinka, která teda ani neví, jak se jmenuje, takže se tam ze začátku jí říká nevím, tak jí vychovali draci. Takže prostě příběh, ve kterém jsou čarodějnice, draci, princezny, prostě rytíři, je to takový ten krásný pohádkový kouzelný svět, do kterého můžete utíct prostě a nemyslet na nic, co se děje okolo. A strašně hezky je tam vybarvená taková ta dračí mytologie, kdy teda oni ji vychovávali jako tatínek se sestrou
A ona se pak dostává teda do té akademie a tam zjišťuje, že vlastně draci jsou ty největší příšery, proti kterým se musí bojovat a válčit. A zjišťuje, nebo snaží se zjistit, kam teda patří to její srdce, jestli teda patří spíš k lidem nebo k drakům, protože se tam pak objeví, kdo si dotvrdí, že je její matka a že ji vlastně ztratil, když byla úplně malinkatá. Odveze si ji zpátky do hradu a snaží se jí tam ukázat, jak by mohla žít, ale jí se to prostě nelíbí a chce žít jinak. Je to taková knížka, taková pohádková, taková hodně snová o tom, kdy ta hlavní hrdinka vlastně přemýšlí, kdo vlastně je a hledá sebe samu. Ale zároveň se z ní stává ta princezná bojovnice, která teda jde naplno do toho boje proti těm čarodějnicím. Moc hezká záležitost. Docela jsem překvapená, že to spadá do dětské literatury, protože si myslím, že kdyby tahle ta knížka byla ve fantasy sekci normálně v dospělé knihovně, tak by se četla mnohem víc. A že je to takový trošku skrytý poklad. Takže to je princezna bojovnice. Tak, teď se napiju, protože už mě zase začíná docházet hlas. No. A jako další knížku tady mám Hotel u devíti koček od Radmily Tomšu, což je teda typická česká beletrie pojednávající o kočkách. Jaký obal, taková kniha. Je to taková ta humorná kniha, kterou budou číst všichni kočkaři a milovníci koček, protože tady vlastně hlavní hrdinka je kočička Rozárka, která popisuje fungování domácnosti teda v hotelu u devíti koček, kde nejdřív jsou kočky tři, potom je jich tam pět, potom je jich tam 13, potom zase nějaký odejdou. A je to popsané teda z pohledu Rozárky, potom ještě jednoho jejího společníka kocouřího, kdy oni popisují teda fungování domácnosti ze svého kočičího pohledu a z toho, jak to teda vidí oni a jak si ty lidi strašně mýlejí v tom, jako v čem si myslí, jako že jsou lepší a podobně. Ať už je to je tam od čipování, očkování, kastrace, krmení, potom jak kočky vnímají to, když doma vysáváte nebo používáte kuchyňského robota, vaříte a podobně. Až po vycházky ven a až po to, kdy teda do baráku se dostane další kočka s koťaty. Což teda je samozřejmě přes čáru, to se nikomu nelíbí. Takže tohle je Hotel u devíti koček. Je to takové pohlazení na duši. Pro všechny, kdo jsme měli kočky, tak se samozřejmě u toho budete smát, protože tam jsou takový ty klasický, typický situace, kdy vám kočky skáčou na hlavu ve tři ráno stylem pojď mě dát najíst, už je ráno, už vstávej a když konečně usnete, a tak vás probudí a když musíte vstávat, tak kočka konečně usne a podobně. Nutno říct, já jsem si tady u té knížky říkala, já jsem teda milovník koček, mamka je kočkařka, má tři kocoury, my jsme taky samozřejmě měli mazlíka, takže mě znáte díl, tak víte. Já miluju kočky, ale musím říct, že od doby, co teda Lonina mazlík umřel a už nám zbyla jenom Králíková a Max, tak jsem si u některých kapitol říkala, jak ten život bez té kočky je vlastně strašně jednoduchý. A jak se vlastně vyspíte, protože ten pes spí celou noc a nic tady neřachá, nic tady neutíká. A jak můžete pověsit prádlo na sušák, aniž by vám někdo sundával kolíčky nebo stahoval prádlo, protože tam jsou nějaký šňůrečky a podobně. A moc jsem se u toho nasmála. Takže to je taková milá kočičí oddechovka. Kdo má rád kočky, tak určitě po ní mrkněte. Další knížku, kterou jsem teda půjčovala i Orince, tak je zase dětské oddělení police komiksy. Tak je tady ta knížka Duchové, která dostala spoustu ocenění, jsem se dívala. A je to strašně miloučká knížka, kdy teda ti duchové vypadají nějak takhle. Je to příběh rodiny, kdy teda mají dvě dcery, jednu starší, jednu mladší a ta mladší holčička trpí cystickou fibrozou, takže se musí přestěhovat blíž k moři, aby teda jí se lépe dýchalo a protože tam jsou lepší doktoři, tak aby se o ní mohli postarat a podobně. V tom městečku se traduje, že to je takové městečko duchů, že vlastně na plácku, tak kdo chce, tak je může vidět. A když se ty holčičky přistěhují, tak se tam seznamují s jedním sousedem, který teda jim říká, že jim ty duchy ukáže. A ta starší se duchu strašně bojí a ta mladší samozřejmě by je strašně chtěla vidět, takže se tam vydávají a ty duchy opravdu uvidí. Co se mně strašně líbilo, tak jak ten vztah té starší k těm duchům byl takový opatrný, jak ona se jich bála, ale postupně teda zjišťovala, že se vlastně není čeho bát, že to jsou hodní duchové.
A zároveň tam autorka vymyslela strašně hezkou dílovou linku, kdy teda je tam vypsané, že vlastně ti duchové tak potřebují vzduch ke svému životu, že aby se zjevili, aby teda mohli nějak fungovat, tak potřebují vzduch. A tím, že ta holčička trpí cystickou fibrozou, tak oni, když berou ten vzduch okolo sebe, tak jsou schopní ho předat. Takže vlastně je to tam takové hezké pouto, propojené, takové přátelství. A potom je tam teda samozřejmě končí to festivalem duchů, kdy se ukazují všichni ti duchové z toho města a všichni si užívají strašně moc srandy. A ta starší pochopí, že teda tam někde mají i babičku, protože když dojdou potom domů, tak najdou obložené stoly prostě jídlem, které vařila jenom babička a celá ta rodina se tak nějak stmelí. Je to strašně miloučké, myslím si, že pro děti je to strašně pěkné zpracováním, kresbou, barevností, těma postavama, protože to vypadá takhle. A ten příběh je super, jenomže myslím si, že pro děti třeba mladší 12 let je to příběh, který oni ještě nepochopí, že to je buď pro starší děti, ale co se týče pochopení toho příběhu, tak je to krásný a mně se to teda líbilo moc. A myslím si, že ten příběh, když ho člověk začne zkoumat více do hloubky, tak je hlavně pro dospělý. Každopádně tahle ta autorka Reina, já nevím, jak se to čte, Telgemeirová asi, Reina Telgemeirová napsala a nakreslila víc komiksů, které dostaly ocenění. Já jsem se na to dívala na databázi knih a určitě se po nich podívám, ale vypadá to. Jo, takhle jsou tam potom zpracované. Tou kresbou je to opravdu knížka pro děti, tím příběhem je to knížka i pro dospělé. Takže si myslím, že to je takový ten ideální rodinný komiks, který můžou číst rodiče s dětma dohromady a povídat si o něm, jak ho vlastně pochopili. Moc hezká záležitost. No a další knížku, kterou tady mám, tak je zase můj milovaný Stephen King, jak jsem vlastně teďka přečetla 3 knížky tenhle měsíc od něj, a to je Misery. Misery je taková klasika, která teďka teda vyšla v reedici, vypadá to takhle, já mám někde tady doma tu starou, ale i když jsem teď přerovnávala knihovny, aha, tady mám ještě záložku. Když jsem přirovnávala knihovny, tak mám pocit, že ji mám někde schovanou prostě v nějaké druhé řadě za knížkama, takže jsem je nelovila. Ale chtěla jsem se podívat, jak vypadá tahle ta nová reedice, kdy teda knihy Beta už to ustálili, že ty knížky vlastně vypadají všechny stejně, jsou psané stejným fontem. A čte se to dobře, mně se to líbí. Misery je takový klasický příběh, zase makingovci ho většinou milujeme, pak jsou tady odpůrci, na který je to moc rozvleklý, moc obsáhlý, popisný a lidi, kterým ty knížky nesedí. Což samozřejmě nemusí to sedět všem, prostě každý čteme něco jiného, o tom to je. Misery je klasický příběh, který byl sfilmovaný, a což teda u mě nutno říct, já jsem ten film nikdy neviděla a podívala jsem se na něj vlastně 14 dní zpátky. Hnedka potom, jak jsem dočetla knížku, a byla jsem tak strašně zklamaná. Říkám, já chápu, že ta herečka dostala Oscara za ten svůj herecký výkon, to jako klobouk dolů, to si myslím, že to bylo zahraný dokonale. Ale ty stěžejní scény, které prostě jsou v knížce, v tom filmu nejsou, a mě strašně mrzí, že prostě když už ten film se sám o sobě tvářil jako horor, nebo byl prezentovaný jako horor, tak proč tam teda nejsou ty zásadní scény, protože takhle to vypadá, že ta knížka je v podstatě o ničem, protože ten film je o tom, že teda hlavní postava, spisovatel, který píše román a který napsal několik románových knih o Misery. Mě tady králíková očuchává knížky. Napsal několik knih o Misery, taky vlastně ukončil tu sérii a zapadne ve sněhu, když jede prostě ze své dovolené zpátky. Tak zapadne do sněhu, najde ho ženská, která tam bydlí v okolí a která teda o sobě tvrdí, že je faninka číslo 1. A rozbíhá se ten příběh, kdy ona ho teda dotáhne domů s tím, že se o něj postará. On má teda přelámané nohy, takže ona mu dá jakýsi prostě bandáže a kdesi cosi. No a postupně se ukazuje, že ona ho vlastně neuzdravuje, že ona ho týrá a donutí ho, aby teda napsal další pokračování té série, té Misery, protože on v poslední knize ji nechal umřít a ona mu říká, že teda tohleto v žádném případě a že ji zase oživí a bude psát dál.
No a udělala z něj v podstatě feťáka, protože do něj sype jakési prášky proti bolesti a on na ní začíná být závislý a samozřejmě ty bolesti má, takže trpí nehorázně. No a aby dostal ty prášky, tak teda se řídí tím, co ona mu řekne. Tohle je to první, co se tam začíná dít, což teda někomu může přijít hodně teda rozvleklý, popisný, ale ono to graduje potom vlastně až do fáze, kdy on teda jako se snaží utíct, tak ona ho zamyká v tom pokoji a nemá doma telefon a vždycky odjede a když on si teda na něco stěžuje, tak on zjistí, že ona je opravdu šílená, protože to dojde až do té fáze, kdy teda ona mu uřízne nohu, aby nemohl utíct a potom je tam takový mučení, jako že mu uřeže elektrickým nožem palec na ruce a podobně. A pořád do něj sype ty prášky a jemu se stále nehojí ty nohy, protože má prostě jako brutálně zpřelámaný a teď je z něj feťák a je uzavřený v té chatě. A několikrát tam přijedou policisté a on prostě se snaží křičet a nikdo ho neslyší. Ona ho pak zamkne do sklepa, nechává prostě a mučí ho tímhle tím stylem, jenom proto, aby teda on dopsal tu knížku, tu Misery další. A tohle v tom filmu třeba vůbec není, tam prostě jako mu rozdrtí kotník palicí, ale jako rozdíl mezi rozdrcením kotníku palicí a uříznutím nohy je podle mě docela dost jako zásadní. No. Takže tak, ale je to Misery, Misery prostě... Misery je moje srdcovka, já prostě mám knížky od Kinga, který mám ráda, který miluju a pak jsou srdcovky a Misery je prostě srdcovka, takže teďka jsem ji četla asi po čtvrté, na film jsem se podívala po druhé, zklamala mě, nic. Nic, další King prostě. Tak, teď si budu muset přesednout, protože mě tady dřevěnějí nohy. Další knížka, kterou tu mám z knihovny, je tahle ta obrovská bichle. Je to grafický román od Craiga Thompsona a jmenuje se Habibi. Kdo se díváte na moje videa, tak jste viděl, že jsem tady ukazovala pod dekou, který jsem si taky půjčovala na doporučení Orinky. A Habibi tam prostě stálo v polici, taková obrovská bichle, no a čím jako větší, tak to je jasný, že to jde, že jo, ke mně. Habibi vypadá hodně podobně jako pod dekou, ale je to v orientálním stylu. A ta knížka je teda hodně náročná. Já jsem ji četla skoro měsíc, protože to není takový ten grafický román, který byste si otevřeli a četli byste v kuse, prostě dokud máte čas, protože ta témata tady jsou opravdu dost náročná, filozofická, hodně propojená. Ten příběh jako takový je o tom, že vlastně na trhu otroků uteče holčina a zachrání malého chlapečka, se kterým teda utíká do pouště, aby se o něj starala. Oni spolu v té poušti žijou, čím oni jsou starší a větší, tak ona teda zastavuje karavany, když už je dospělá, nebo dospělá jí 14-15 let, tak zastavuje karavany, aby získala jídlo, tak samozřejmě se prodává, dělá prostitutku a ten malý chlapeček má teda za práci jenom obstarávat vodu. Oni spolu takhle vyrůstají, ona ho v podstatě má za svého syna, protože to je taková mateřská láska. A ten chlapec samozřejmě, čím je starší, tak v ní nevidí matku, protože matka to nikdy nebyla, ale začíná v ní vidět ženu, prostě, která cítí lásku. Jenomže jednoho dne, když ona zastaví nesprávnou karavanu, tak je odvlečena do paláce a tam se stává samozřejmě jednou z harému. Ten chlapeček zůstává sám, takže prostě se vydává někam, aby našel nějaké jídlo a pití. Dostává se do společenství eunuchů ve vesnici, kteří se ho teda ujímají a berou ho k sobě. Samozřejmě, že mu budou dávat jídlo, budou mu dávat vodu, ošacení, nechají mu prostě střechu nad hlavou, ale musí se stát eunuchem. Takže ten dospělý chlapec už teda se rozhoduje, že ano, stane se teda eunuchem a posléze se dostane jako služebník taky do toho paláce, kde teda je ta jeho milovaná, no, tam se nedá říct matka, ale žena, která ho vychovala. A osud tomu chtěl, aby se potkali, takže oni se tam potkávají, ona už teda jako v tom paláci porodila dítě, mezitím si uvědomila, že vlastně ona je otrok taky, takže se tam začala prostě to opíjet opiem. Kouřila neustále opium
A v podstatě 3 roky si ani nepamatuje, pak teda potkává to svoje dítě, když už jsou mu 4 roky a uvědomuje si, že je matka, načež teda to děťátko umře. Takže je tam takový ten rozpor toho, jestli teda měla tu lásku k tomu dítěti nebo ne. Ale ona pořád vlastně touží, aby našla toho svého malého chlapce, aby ho mohla zachránit, aby se s ním setkala, protože je přesvědčená, že on už je teda dávno po smrti. No a následující den se teda v tom paláci potkají, což samozřejmě zapůsobí na oba, jako na jejich psychiku. A utíkají spolu pryč s tím, že spolu budou žít. No a tak spolu pár dní prostě žijí. Mezitím se ten svět kompletně mění, protože ono se to odehrává v rozmezí třeba 10 let, ta kniha, takže to je důležité si uvědomit. Svět se mění, vyrostla tam přehrada, staví se tam mrakodrapy a už ta poušť není taková, jako byla předtím. Takže oni si udělají v podstatě byt v jedné staré, rozkopané, rozestavěné části jakéhosi mrakodrapu, kde teda bydlí sami, no a když si povídají a mluví spolu a popisují ten svůj život, tak on se vlastně přiznává, že je eunuch, což ona nevěděla, protože mu sdělila, že by s ním teda chtěla děti, což samozřejmě nejde. Takže on je odhodlaný teda k tomu, že půjde na tu přehradu a spáchá sebevraždu, protože ona chce děti a on jí je teda nemůže dát. Do toho jsou tam staré legendy a příběhy vzané jak z Koránu, tak z Bible. Ono je na téhle knižce krásně vidět, jak se ty náboženství propojují, jak ta mytologie a mystika těch náboženství je v podstatě stejná, jenom se mění jména. Do toho je tam příběh o padlých andělech, o tom, jak vznikaly vodní živly. Je to hodně, zase hodně takové, neřekla bych spiritistické, ale hodně náboženské, hodně filozofické, takže kdo nemá úplně rád jako těžší čtení, byť je to teda obrázkovou grafickou formou, tak to knížka pro něj rozhodně není, ale je to dokonalé. Já fakt smekám před Craigem Thompsonem, že dokázal napsat takovýhle dílo, protože spojit křesťanství a islám do jedné knížky tak, aby to nebylo v rozporu a aby vlastně člověk se z toho ještě poučil, tak to jako opravdu smekám, protože to nemohlo to být vůbec jednoduchý, protože vybrat ty pasáže, aby se to nějak nebylo, byť oni jsou teda hodně podobný, ale v tom stylu, že když to bude číst křesťan, aby si neřekl Ježíšmarja, on tam motá islám, a když to bude číst třeba někdo, kdo vyznává islám, tak aby nenadával, že jako křesťanství. Tahle ta knížka rozhodně hodně říká o tom, že prostě Bůh je jenom jeden. A to by si měli lidi uvědomit, že to, jakému věříte náboženství, to už je vaše volba a ty příběhy jsou opravdu hodně podobné. Je tam vznik písma, je tam krásně rozebrané, jak funguje arabské písmo, jak vlastně všechny ty linky, které co znamenají, jestli se to píše zprava doleva, co znamenají tečky, co znamenají prodloužené čárky u písmen, je tam vznik kabaly, je tam prostě všechno, v té knižce je všechno. A já jsem z ní byla naprosto nadšená. Dokonalost. Tady je popisek, že se jedná o zběsilou orgii umění zasazenou do bezčasí středního východu. A potom tady píše někdo z Harper's Magazine, že Habibi je pozoruhodnou připomínkou toho, že všichni lidé knihy se i přes všechny odlišnosti jednotlivých tradic dělí o jednu mozaiku příběhu. A to je přesně to, co tu knížku vystihuje. Já jsem k ní psala víc na databázi knih, psala jsem k ní víc na Instagramu, ale myslím si, že aby člověk mohl posoudit tady to dokonalé grafické a textové dílo, tak si ji musí přečíst. Takže pokud chcete číst něco, co vám zanechá něco v srdci, co není úplně jednoduchý, co je filozofický, co je náboženský, co je rozhodně drsný, protože ta knížka tím příběhem není úplně jednoduchá, ona je fakt drsná, je taková surová, že jde až na kost, tak Habibi je určitě volba pro vás. Craig Thompson, Habibi. Tak, zase se musím napít, protože zase docházím ohlas. No, a potom tady mám, asi vám ukážu nejspíš knížky, mám tady potom ještě 3 pecky. A mám tady knížky, které jsou sice fajn, ale nějak mě to víc nezaujalo. Další knížku, kterou tady mám, tak je zase oddechová knížka Hafani, Madla a já.
což samozřejmě zase je to novinka, vyšlo to letos a je to taková knížečka v paperbacku s pár stránkama, pro mě záležitost asi na 4 hodinky, ale jedná se tam o rozvedenou 45-letou ženskou, která má dospělého syna, který bydlí se spolužákama prostě v jednom studentském bytě. Ona se rozvádí, protože její manžel si našel milenku, končí v práci, kde dělala nějakou modní šéfredaktorku v nějakém měsíčníku nebo týdeníku nebo co to bylo. A rozhodne se teda přestěhovat, protože samozřejmě její v současnosti už teda bývalý manžel se nastěhoval s milenkou do jejich obrovského zařízeného bytu a jí nezbylo vůbec nic. Takže se stěhuje do domu, kde teda bydlí ten její syn s těma kamarádama. A začíná svoji novou kariéru v časopise o zvířatech, kde teda by měla psát recenze na různé věci, prostě vybavení od vodítek, přeskočící záchody, granule a podobně. A protože samozřejmě začíná pracovat se zvířaty, tak ten její syn jí dá takové malé překvapko, a to je štěně labradora, protože jeho kamarád má tatínka veterináře a tatínek veterináře zachránil štěně a neví, co s ním. Tak ten Adam si říká, že ho dá teda mamce a nechají ho před dveřma, před bytem na chodbě a zmizí. Takže tady začíná ten příběh. Je to takový typický pejskařský příběh, zase pohlazení po duši. Sem tam se budete smát, až se budete za břicho popadat, protože samozřejmě, než roztáhnete igelit, je loužička někde úplně jinde a podobně. No a zároveň je tam příběh o tom, jak teda Madlenka, protože jí nakonec pojmenuje Madlenka, zjistí, že to je holčička, tak jak jí změnila život. A o patro níž bydlí dva gejové, kteří mají čivavu jménem Rambo a z nich se stávají nejlepší kamarádi. Ta knížka je v podstatě o tom, jak pes vychovává člověka, ne o tom, jak člověk vychovává psa, ale o tom, co všechno vás vlastně pes dokáže naučit, v čem vám dokáže otevřít oči a že i když se rozvádíte a nemáte kde bydlet, nebo bydlíte v garzonce nebo jedna káka, tak když máte toho psího parťáka, tak to jde všecko tak nějak snadněji a líp. Takže taková humorná záležitost, ale moc milá, to je tahle ta knížka. No a potom tu mám knížku, která taky proletěla internetem a četl ji snad každý knižní nadšenec, který trošku sleduje, co se v knižním světě děje. A to je Probudím se na Shibuji od Anny Cimi. Knížku mě zase půjčila Ori, protože ji měla doma. A za mě teda, já vím, že půjdu asi proti proudu, ale za mě ta knížka, jako je to dobré. Tím bych asi tak jako mohla začít. Myslím si, že ten humbuk, který proběhl kolem té knížky, protože získala Magnesii literu, byl obrovský a že ji četlo obrovské množství lidí a zase se to dělí na takové ty skupiny, že někdo je z ní naprosto uchvácený a někdo si říká, jako není to špatné, mohlo by to být lepší. A já spadám do té skupiny, která tvrdí, není to špatné, ale mohlo by to být lepší, protože ten příběh jako takový, kdy teda máme tady studentku japanistiky v Praze, která je 24 let a je odhodlaná přeložit jakousi povídku od autora japonského, o kterém se skoro nic neví. A ona teda na tom chce založit tu svoji doktorskou práci, protože si schválně vybírá autora a schání o něm informace, které jsou dostupné jenom v Japonsku, kde teda ona má nějakou svoji komunikační páku nebo kanál. Tak se do toho pouští, ta povídka je taková hodně rozvleklá, hodně obtížná, dělají to spoustu prostě starostí, pomáhají s tím jeden kamarád teda z japanistiky a všichni se jí ptají, proč se pustila zrovna do toho a ona postupně rozlušťuje, co vlastně v té povídce je a že ten autor teda měl velmi zajímavý život, protože údajně spáchal sebevraždu a rozuzluje se tam postupně proč. Na druhé straně je to druhý příběh, kdy ona ve svém 17-letém já jede s kamarádkou do Japonska na měsíc za jejím strýčkem nebo co to bylo, protože si tak strašně přeje tam zůstat a už by se jako nejradši nikdy nevrátila zpátky, tak se jí to přání vyplní a ona se probudí, zůstane tam v podstatě jako jakýsi duch. A zjistí to, když sedí prostě na lavičce na Shibuji u psa Hachiko a rozhodne se teda odejít a zjistí, že ji nikdo nevidí.
Potom posléze zjistí, že teda ať jde kamkoliv, tak má jenom nějaký okruh, kam se může dostat a za ten už se prostě nedostane. Nikdo ji nevidí, nikdo ji neslyší a ona je tam takhle uvězněná asi 7 let. Takže popisuje se v té knize, co ona za těch 7 let dělala, jak se naučila teda kompletně japonsky, jak pozorovala prostě lidi, spala v knihovnách, knihkupectví, kolik přečetla literatury, co všechno prostě, protože nemusela jíst, nemusela pít, že on, když pršelo, tak na ní nepršelo. A postupně si teda uvědomuje, že ona asi není duch jako takový, ale že je nějaká myšlenka, že je prostě myšlenka, která tam zůstala a že má teda šanci se ještě někdy vrátit zpátky. Stěžení je tam to, že ona pozoruje jakousi chlapeckou kapelu, která tam chodí zkoušet do zkušebny a pozoruje docela dlouho, až jednoho dne v té zkušebně zůstane zavřený klučina a volá tam po pomoci prostě asi 2 dny. A když ona je úplně jako vystresovaná, že mu nemůže pomoct, protože on nechal věci venku, do toho je tam jeho bývalá přítelkyně, která se mu mstí za to, že se s ní rozešel, takže ho tam nechá taky schválně. A teď jemu zvoní telefon a ona ho nemůže vzít a nemůže mu nějak pomoct. Tak to v ní tak nějak celý vyvře, že prostě se rozhodne, že mu pomůže, že prostě musí někoho zachránit a opravdu ho zachrání. Ona se dostane teda do té zkušebny, která je prostě ve skladu někde v podzemí a vypadla elektřina, takže tam byly elektrické dveře, on se teda nemohl dostat ven. Ona ho teda nakonec zachrání, protože zvedne ten telefon a jde se podívat dolů do toho skladu, kam přijde posléze ta jeho bývalá teda partnerka nebo holka, která se mu chtěla pomstit a ta ji uvidí. Takže ona zjistí, že vlastně někdo ji vidí a že to asi nebude jen tak. A je to takové celé propletené, zamotané a ona vlastně to 17-leté já na té Shibuyi teda postupně poznává spoustu lidí a nikdo ji nevidí. Až jednoho dne se teda pozná s jakýmsi klukem, který tam odjel na stáž z Prahy studovat. No a ten se jmenuje Jan Klíma a zjistí, že vlastně jako jí zná, že spolu prostě s Janou jako chodili v té Praze a i když tomu nevěří, tak ona mu to postupně vysvětluje a on vlastně začíná jakoby zachraňovat mladší já své holky, si kterou chtěl chodit v Praze, která tam studuje japanistiku a celý se to zamotává, rozmotává. Příběh jako takový, ta dějová linka, je to napsané tak, že se v tom nestratíte. To, jak jsem to teďka popsala já, tak je to dost zmatený, protože bych to musela popsat celý od začátku do konce. Není to knižka, ve které byste mohli přeskakovat, protože co stránka, to spoustu informací, to je důležité říct. Je to knižka, ve které je spoustu japonských pojmů, slovíček, znaků, vysvětlování. Je tam ten překlad vlastně toho díla, co teda překládá ta Jana v Praze na té japanistice. Zároveň jsou tam překlady toho, co teda vidí to mladší já, té Jany na té Shibuyi. A je tam takový ten rozpor toho, jak přemýšlí 24-letá holka versus 17-letá holka. A celý se to potom spojuje vlastně tím překladem toho příběhu, který teda ta Jana překládá, tak se to spojí, celá ta dějová linka. Je to super, ale já nevím. Já jsem z té knižky byla taková jako všelijaká, jako že bych ji dočetla, že bych přečetla poslední stránku, zaklapla ji a řekla si wow, tak to se nestalo. To se prostě nestalo. Za mě to je další prostě román v řadě, který si troufám říct, že když jsem ho teďka dočetla v říjnu, tak třeba příští červenec jako si nebudu pamatovat ani postavy. Jo, je to dost možný. Každopádně, proč si myslím, že ta knížka byla oceněná, je ten styl psaní, který teda je hodně zajímavý, hodně zvláštní, ale zároveň je takový jako lehkej, plynulej, že vám to dává všechno smysl, i když vlastně čtete výrazy, se kterými my se třeba nemůžeme běžně setkat. Takže to se mně líbilo. No, ale jinak, já jsem té knížce dala 7 z 10. Ono to je takové, říkám, za mě je to prostě knížka, která neurazí, ale ani nenadchne. Jako bohužel, bohužel. Bohužel za mě prostě tak, no. Oproti tomu se ke mně dostala knížka, kterou teda nechápu. Já jsem do té knihovny šla 3 dny po sobě, 3 dny tam stála a když už jsem 3. den na ní koukala, říkám, tak jo, tak teďka ji nikdo číst nechce, tak si ji vezmu já. A to je Zuzanin dech. Zuzanin dech je knížka, která teďka taky obletěla internet, sociální sítě a všechno možné. S
spoustu lidí už ji má doma koupenou, protože se všude ukázalo, že ta knížka je geniální, dokonalá, skvělá. A já s tím musím souhlasit, protože to je knížka, kterou já jsem přečetla za den a půl a nebyla jsem schopná přestat číst. Je to dokonalé. Ten příběh je prostě románový, zase druhá světová válka, jedná se tady o dceru cukrovarníka, která vyrůstala a její dětství bylo bez problémů. Prostě měla dokonalou rodinu, bohatého tatínka, měla všechny šperky, všechno jídlo, na co si ukázala. A tatínek řídil cukrovar, takže peníze v té rodině byly. Až teda jednoho dne samozřejmě postupně začíná do toho prostředí prosakovat válka. A když její teda domácí učitel, který je žid, říká, že by měli odejít, že to není dobré a že bude hůř, tak ten tatínek tomu nevěří. Až to dospěje teda do fáze, kdy samozřejmě mu cukrovar sebrán a následně umírá maminka, přichází ta chudoba a ten děs té války. A důležité je, že v téhle knížce je vlastně milostný trojuhelník, protože Zuzana jako jediná holčička, byť teda patřila do rodiny, ve které bylo bohatství a peníze a bylo tam úplně všechno, tak si kamarádila s dvěma chlapci a s nimi lítala po okolí, prostě po lesích, po loukách, venku, lozila s nima na stromy, když se to teda mamince ani tatínkovi nelíbilo, ale chtěl jí dopřát to dětství, aby teda byla šťastná. No a samozřejmě, protože Zuzana se zamilovala do jednoho z nich a chtěla s ním žít, tak ten druhý to nikdy neodpustil, protože samozřejmě Zuzanu milovali oba. A tady začíná ten svíravý příběh toho, že co všechno dokáže neopětovaná láska, nebo co všechno se může stát. Za mě ta knížka je hodně mrazivým příběhem toho, co se určitě děje a dělo a bude dít, protože samozřejmě, když si Zuzana vybrala jenom jednoho a zjistilo se, že teda jsou židovská rodina a museli se s tatínkem skrýt a schovat a už neměli vůbec nic, tak ten kamarád, kterého teda ona měla celou dobu, toho Hanuše, za jednoho z nejlepších kamarádů, protože potom měla teda jenom Jakuba, tak jí naprášil na gestapu s tím, že ví, kde se skrývá a měl z toho takový ten pocit zadosti učinění, že když tě teda nemůžu mít já, tak tě nebude mít nikdo. A tohle to je to, co v té knížce rozbíhá vlastně celý ten příběh okolo té lásky a neopětované lásky. A je to brutální, je to hnusné, je to mrazivé, ale nemůžete prostě přestat číst. Samozřejmě Zuzana se díky naprášení tady toho Hanuše dostává do koncentračního tábora, kde si prochází vším možným peklem od pokusů až po nevím co. Ale když je teda zachráněna, tak se vrací potom zpátky do toho svého rodného města a tam vidí toho Hanuše, který teda nevěří svým očím a tomu, že přežila. A ona se k němu samozřejmě rozbíhá, protože ho strašně jako miluje a je mu hrozně vděčná, že aspoň někdo tam zůstal, s kým teda ona může fungovat a žít. No a jenom, že tady se to všechno zase převrátí a všechno je to ještě trošičku jinak. Tahle ta knížka, já si myslím, že to není úplně pro slabý povahy čtení, protože i když je to typický román z druhé světové války, nebo teda inspirovaný druhou světovou válkou, otázka židovství, která je tady v XY knížkách, ať už je to ta Růže bílá, Černý les, tak si myslím, že kdybych měla porovnat třeba Zuzanin dech s Růže bílá, Černý les, o které jsem tady mluvila na začátku, tak Růže bílá, Černý les je sice válečný román z druhé světové války, ale to je takový hodně slabý odvar proti tomuhle, protože tady Katalpa se jako nějak, řekla bych jedno strašně sprostý slovo, což říkat nebudu, ale nebylo jí blbý tady prostě otevřít ty otázky toho, co lidi nechtějí vidět, ať už je to prostě ta trojrozměrná láska, ať je to ta pomsta, ať je to to mučení, ať je to, jak to tam fungovalo. To jsou věci, které lidi moc jako nemají rádi, když jsou úplně surový a popsaný surově, tak jak to bylo. Ono se to líp čte, když je to v nějaký romantický omáčce, kdy teda nakonec všechno dobře dopadne. A ono se to čte mnohem líp, já to chápu, ale ta druhá světová válka nebyla o té omáčce nebo o tom, že to všechno dobře dopadne. Tam nedopadlo dobře skoro nic, to všichni víme.
A Katalpa vsadila právě tady na tu cestu toho, že to nebude v té omáčce. Ta knížka je rozdělená na tři části, na dětství, dospívání a dospělost. A čím víc vlastně stárne ta Zuzana, tím je to brutálnější, protože tak to bylo v reálu. Tohle to je skvost. Jazyk, jakým je to napsané, zpracování, ať už ono to je knížka opravdu, která má hodně stránek a ten text je hodně, hodně, hodně nahuštěný na sobě. Ale říkám, pokud milujete tematiku druhé světové války a tematiku židovství, tak rozhodně tu knížku musíte mít v knihovně. Já si rozhodně koupím taky, protože tohle je opravdu skvost. Je to jedna z nejlepších knížek roku 2020, jakou jsem četla a už ji mám napsanou. A těch knížek není za stolik, který já bych si na ten seznam psala, takže tohle je opravdu skvost. Orinka bude psát recenzi zase do magazínu Kult, kterou já vám potom vyfotím a hodím ji na Instagram, protože si myslím, že ona to shrne tak hezky, poeticky, dokonale a tak. Nechci tady, já bych o té knižce mohla mluvit si myslím třeba 2 hodiny v kuse, ale já tady nechci spoilerovat, protože vím, že spoustu z vás ji ještě bude číst a jak ji přečtete, tak mi určitě dejte vědět, co na ní říkáte. Tak. No, napiju se a máme před sebou poslední 2 knížky. Dívám se, že to má 1:10, mě to teďka ukazuje, takže to snad stihnem tak nějak. Do hodinky jsem se nevlezla, ale... Předposlední knížka, kterou tady mám, nutno říct, že teda teďka tím, jak jsem doma a už vlastně jako nevím, co mám dělat, protože ono je fajn být doma třeba 3-4 dny, že si člověk odpočine, pouklízí si, co potřebuje a podobně, jenomže uklízet můžete furt do kolečka, to můžete začít ráno, skončit večer a druhý den na novo, tak jsem byla poctivá, co se týče knížek a všechny už jsou na Instagramu hozený. Předposlední knížka, kterou tady mám, je Dlouhý pochod od, měla bych říct od Richarda Bachmana, ale od Stephena Kinga, který teda psal pod pseudonymem Richard Bachman. Knížka, která teďka vyšla zase v reedici a spoustu lidí díky tomu objevilo. Co musím říct já, je to, že člověk by si měl uvědomit, že ta knížka byla napsaná v roce 1973. Není to novinka, protože spoustu lidí si myslí, že to je prostě novinka, která vyšla letos nebo loni, předloni, nedej bože. Ne, ta knížka vznikla v roce 1973 a kdo jste Dlouhý pochod četl, tak mi dáte za pravdu, že je to takové Hunger Games jinak. Když si člověk uvědomí právě, v jakém roce to vzniklo, tak si říkám, jestli třeba Susan Collins se trošku neinspirovala jakože Kingem, ale tak těžko říct. Každopádně Dlouhý pochod je o tom, že 100 chlapců, taky ve věku, myslím, od 13 let tam je, 100 chlapců se vydává na dlouhý pochod, který končí až za, dejme tomu, strašně moc mil, je tam, myslím, 300-400 mil a samozřejmě přežije jenom jeden. Ten jeden výherce, který to přežije, tak má přislíbeno to, není tam žádná daná cena, ale má tam přislíbeno to, že do konce života bude mít všechno, co bude chtít. To znamená, že prostě chci tohle, tak mu to koupí, chci tohle, tak mu to koupí. To je cena, kvůli který se na ten dlouhý pochod vydává 100 chlapců a mužů. Je tam různé věkové rozpětí. A nutno říct, v čem ten dlouhý pochod spočívá, protože to není jako, že byste šli a mohli byste si odpočinout za celou tu dobu. Nesmíte přestat jít. Když se tam nějak jako zpomalí čas po 4 míle za hodinu, mám pocit, tak dostanete upozornění. Na tom dlouhém pochodě dostáváte upozornění, máte jedno, máte druhé, když máte třetí, tak musíte jít potom následující hodinu tempem, aby právě nepadlo pod tu danou hranici. Pokud zpomalíte, jste zastřelení. Pokud si sednete, jste zastřelení. Pokud se zastavíte, dostanete upozornění a nejdete dál, jste zastřelení. Takže všechno, co děláte, musíte dělat za pochodu. Ať už od jídla, ať už od nějaké si hygieny, dejme tomu, která tam teda absolutně žádná není, až po vylučování samozřejmě. Pokud to nestihnete do minuty, jste zastřelení. Takže tak. O tomhle je ta knížka. Ta knížka je o tom, že vlastně na tom dlouhém pochodě vznikají skupinky, které se dávají dohromady, jakési
Jakési přátelství, dalo by se říct, i když všichni vědí, že většina z nich na konci umře. A jede se tam hlavně na tom, teda kdo umře jako první, kdo umře jako poslední. A ze začátku je to takové, to, že když někoho sestřelí, tak vlastně ti pochodující počítají, kolik ran padlo. A říkají si, fajn, 14, tak už je nás o 14 míň. To je vlastně o 14 větší šance, že dojdu do konce. Ke konci už tam teda vznikají přátelství mezi hlavníma postavama, které jsou v tom dlouhém pochodě barvitě vybarveny a myslím si, že čtenář si může vybrat, komu bude fandit. Nebo že si každý najde tu svoji oblíbenou postavu a těší se, jestli teda dojde nebo nedojde. Samozřejmě podél těch cest toho dlouhého pochodu stojí rodiny, stojí přítelkyně, stojí jacísi podporovatele, ale i odpůrci, televize, rozhovory. A všichni ti účastníci si uvědomují, do čeho se to teda vlastně jako ponořili, že vlastně šli na jistou smrt, která bude zdokumentovaná pro zábavu ostatním lidem. Tahle ta knížka je hodně filozofická, hodně psychologická, je taková, že jde až na dřeň a rozhodně to není odpočinková četba. Nutno říct, že ta knížka ani nekončí dobře, protože kdo se chce pustit do dlouhého pochodu s tím, že na konci bude ten vítěz a třeba to celý zruší nebo zachrání někoho, tak ne, ta knížka nekončí dobře. To je podstatný říct, ale je to zase, je to moje srdcovka. Já prostě dlouhý pochod, teďka jsem ho četla po páté nebo po šesté, mám pocit, že dokonce po šesté a vím, že se k němu zase příští rok vrátím, protože to je zase knížka, kterou já otevřu a dokud ji nezavřu, tak prostě čtu. Takže tak. Nutno říct, ještě jsem chtěla, že tady v dlouhém pochodu Stephen King vysvětluje, proč začal psát pod pseudonymem Richard Bachman. A jmenuje se ta předmluva, jak je důležité mít Bachmana, což je naprosto super. A stejně tak jako v Bazaru zlých snů popisuje ten rozdíl mezi tím, proč teda spisovatel vydává povídky, byť se mu to občas úplně nelíbí. Tak tady popisuje teda, proč začal psát jako Richard Bachman a jak na něj působilo to, když ho odhalili, což je taky docela důležitý, protože on si myslel, že na ten pseudonym nikdo nepřijde a když teda na něj přišel, tak on z toho byl strašně zklamaný a v podstatě se mu jako zbořila část života, protože pod tím Richardem Bachmanem se mohl schovat a takhle už se nemělo schovat kam. Takže rozhodně, rozhodně čtěte i předmluvy a úvody, protože jsou hodně zajímavý. No a jdeme do finále. Mám tady poslední knížku, na kterou se zase napiju. Mám tady poslední knížku, kterou mám taky půjčenou od Orinky, stejně jako Probudím se na Šibuji. Ale tak, jak jsem... Pardon. Tak, jak jsem s Probudím se na Šibuji nadšená nebyla, tak tohle je knížka, která se mě zaryla teda do srdce úplně, úplně strašně moc a to je Medvěd a Slavík. Medvěd a Slavík taky proběhl loni internetem, protože u Dobrovského byl za 99 korun v akci a spoustu lidí si to nakupovalo a četlo. Já jsem nad ním uvažovala docela dlouho, to se přiznávám. Nakonec jsem ho nekupovala, protože jsem s tím nebyla úplně jistá, ale teďka, jak jsem ho dočetla jsem ho včera večer, tak už ho mám teda na seznamu knížek, který si určitě musím pořídit i domů. Medvěd a Slavík, byť to vypadá jako romantická taková pohádková knížka pro děti, tak ono to romantická pohádková knížka je, ale rozhodně ne pro děti. Tahle ta knížka se opírá o ruskou mytologii, ve které vlastně autorka Katrin Arden, která teda vystudovala nějaká studia ruská, jsem se tady dívala. Jo, vystudovala ruskou literaturu. Tak si poradila s tou starou ruskou mytologií naprosto dokonale, protože knížka, která popisuje všechny čjorty, co jsou takový domácí démoni a démoníčci, kteří pomáhali vlastně ve starém Rusku a ve starých legendách udržování domácnosti, ať už to byly takový ty šotkové ve stájích nebo v kamnech, kteří udržovali oheň, teplo a chránili dům a rodinu a podobně. Tak tady od nich až po zimního krále neboli mrazíka, ale po tu původní legendu, kdy teda to není ten mrazík, jako známe z té pohádky, ale je to opravdu zimní král, který, když se někoho dotkne, tak ho zabije, který chrání tu zimu a vlastně nemá nikde domov, až po jeho bratra, teda medvěda, což je vlastně taky démon zimy, který se ale živí strachem a obavami
a probouzí se vlastně hlavně v období, kdy teda lidé mezi sebou mají nějaké obavy a strachy, což se tady děje, protože se po několika letech probouzí, protože hlavní hrdinka Vasya, která tady je holčička, jejíž matka teda zemřela při porodu a i když otec chtěl zachránit tu matku, tak ona trvala na tom, že ne, že radši zemře ona, že musí přežít Vasya, protože je důležitá pro tu vesnici a v tom začíná ten příběh. Tahle ta vesnička je taková typická, kde prostě muži jezdí do Moskvy pro své nevěsty a pro nevěsty svým synům. Všichni tam dělají, co můžou, od toho hospodaření až po zemědělství. A vyprávějí si po večerech příběhy, ať už to jsou příběhy právě o pánu Zimy, o Mrazíkovi, pardon, o Mrazíkovi, nebo je tam příběh krásně zakomponovaný o zlé macoše, která prostě poslala svoji nevlastní dceru někam do hor pro sněženky, když venku bylo minus 20 a jaro bylo daleko. Ať už po různé takové ty legendy o ptáku, ohníváku a podobně. Tahle ta knížka vypráví příběh tady té mladé Vasy, která jako jedna z mála, no říct, že ne jediná, ale jedna z mála, v té vesnici vidí všechny tady ty, jak oni tomu ostatní říkají, démony, ať už to je Rusalka nebo Vodník v jezeře, ať už to jsou právě ti čorti, kteří prostě chodí po stájích a podobně. A ona s nimi normálně komunikuje, obětuje jim prostě chleba, nosí jim jídlo, aby je udržela naživu, aby teda chránili tu jejich vesnici a to obydlí. Jenomže se probouzí ten velký medvěd a to je hrozba pro všechny. Bohužel v té době přijíždí do vesnice otec Konstantin, který přijíždí hlásat samozřejmě křesťanství jako jedinou a pravou víru. A čím víc obyvatel se obrací k tomu kříži a k té jediné víře, tím víc se medvěd probouzí a tím víc zlých sil se probouzí. Vlastně bábuška, která je nevlastní matkou té Vasy, tak získala od otce jakýsi talisman, který on přivezl z Ruska, že ho má dát Vasie. Jenomže ona věděla, že to je talisman od zimního pána a že když jí ho dá, tak bude následovat něco, co ona nechce zažít. A tak prosila toho zimního pána, neboli toho Mrazíka, že jí ho určitě předá, ale až bude starší. Předávají ho potom na smrtelné posteli, když umírá a ta Vasya absolutně nechápe, co to je prostě za symbol, protože Vasya jezdí po lesích na koních a je z ní taková divoženka. A otec Konstantin, který tam teda přijel hlásat tu pravou víru a měl to štěstí, že viděl taky jakéhosi démona, čehož se teda samozřejmě zalekl, protože on je pod ochranou bohů, tak jak to, že mohl teda vidět nějakého démona, tak prohlašuje, že prostě Vasya se musí provdat a je nutné jí poslat prostě za Moskvu nebo jí dovést ženicha. Nakonec to dopadne tak, protože vesnice je zasněžená, všude mraky sněhu, tak ženich přijíždí za Vasyou. No a potom, když to tak jako všechno vidí, jak to v té vesničce probíhá, tak řekne, že si ji nevezme. Tím se ten příběh obrací a otec Konstantin teda navrhuje, že Vasyu pošlou do kláštera, kde bude samozřejmě pod ochranou zase Boha, aby se jí nestalo nic zlého a že to je vlastně pro její dobro. A ta Vasya už čeká, nebo čichá takovou tu zradu a ten hnus, co se tam rodí prostě v tom otci Konstantinovi a v těch vesničanech, co jí nemají rádi, mají za tu divoženku. Takže utíká do lesa a v tom lese se potká s Mrazíkem a začíná chápat, jak to všechno je a co je teda ten medvěd zač a že ho musí přemoct. I když teda ona na tu sílu rozhodně nemá, protože to ještě mladá holčička, tak je rozhodnutá, že toho medvěda přemůže. Ten boj je opravdu těžký, nebojuje tam sama a nebýt Slavíka, což je kůň, pohádkový kůň, který teda patřil zimnímu pánovi, ale dostala ho darem. Nebýt Slavíka, tak se to všechno zvrtne asi úplně jinak. Důležité v té knižce je to, že ta autorka opravdu zakomponovala tu starou ruskou mytologii a báje do kouzelného fantasy pohádku příběhu, který je čtivý, ale který si myslím každému čtenáři, který ani tady tu mytologii nezná nebo ji zná okrajově, protože z nějakých filmů nebo pohádek, tak mu to otevře oči a bude si chtít přečíst třeba víc. Strašně hezký tady bylo popisování toho, jak třeba vznikají upíři. Protože i v téhle knize jsou upíři a celá ta propracovanost
toho příběhu, jak si ta autorka pohrála s tím odkazem, s těmi upírami, já už nemůžu ani mluvit, s těmi upíry, s těmi čjorty, s těma divožinkama, s tím vodníkem, kdy ona dokonce zachrání toho otce Konstantina, který teda stojí u břehu jezera, dívá se do něj a neví, co tam dělá, a tam už na něj číhá ten vodník a přiběhne vás a zachrání ho. Tak to je tak krásně popsané, že si říkáte, wow, tak tady bych chtěla žít a tohle bych chtěla zažít. To je prostě dokonalost. Ta knížka je úžasná. Je taková hodně sofistikovaná, bych řekla. Hodně sofistikovaná, taková propojená, kompletní a pohádková, protože samozřejmě mytologie jako báje a pověsti, to jsou pohádky a je to všechno to, co nám předává ten odkaz. A když ji čtete, tak úplně vidíte, jak oni tam sedí v té vesničce, v tom dřevěném baráčku u těch kamen, jí tu ovesnou kaši a vypráví si ty příběhy a je to krásné. To je pohádkové, to zimní a hlavně to Rusko. Já miluju Rusko, miluju ruské příběhy, miluju ruskou literaturu, miluju Rusko jako takový. Takže dokonalost. Za mě prostě naprostá dokonalost. Moc mě potěšilo, když jsem zjistila, že to vlastně není jedna knížka jako taková, ale že to je trilogie. Druhý díl už byl vydaný a třetí se chystá, myslím, na letošek nebo na příští rok. Takže tuhle tu trilogii si určitě musím pořídit taky celou. Takže tak, to je poslední knížka, teda, kterou jsem přečetla včera. Kdybyste chtěli vědět, co čtu teď, tak teďka čtu... Nemám jí tady, teďka čtu druhý díl Talonu, což o drácích asi všichni znáte fantasy. Jedničku tady někdy mám dokonce schovanou jako vlastní. Ke dvojce jsem se dostala teďka v knihovně, taky zase jsem ji našla v dětské sekci, takže jsem byla naprosto nadšená. A potom na mě čeká tady nějaká taková literatura faktu, jakože mám tady... Jo. Potom teda ještě, to je literatura fakt, to je Zdarek Svině, to je knižka, kterou jsem dostala loni k Vánocům a je to brněnský hantec, protože abych jako konečně uměla teda po těch 10 letech, co tu žiju, tak abych uměla teda jako rozumět lidem, protože občas na mě někdo mluví a vůbec nevím, o čem mluví. A potom tady mám ještě různý knížky o druhé světové. Mám tady Hitlerovo Německo nahoře, mám tam jakousi historii nebo průřez s vývojem nacismu, kterou jsem si dovezla z Břeclavy, kterou jsem četla, když mě bylo 16 a ještě jsem ji nedočetla. A pak tady mám ještě nějaký komiksy a mám tady ještě, myslím, 2 knížky z knihovny. A mám tady zase svého milovaného Kinga a doktora Spánka, takže na toho se taky vrhnu. Tak, to jsou takový ty moje jako čtycí plány zhruba na listopad. Já teda doufám, že co nejdřív budeme moct jít zase do práce a fungovat normálně, protože tak, jak si spoustu lidí myslí, že jako jo, tak teď jste doma a tak můžeš číst víc a máš na to víc času, tak ono je to naopak. Mě to čtení doma až tak jako nebaví. Mě to baví večer, když si třeba dám dýmku, udělám si čaj a sednu si prostě na hoďku a půl k té dýmce a zachumám se do deky a čtu, ale že bych třeba seděla 6 hodin v kuse a četla, tak to mě prostě nebaví. Takže samozřejmě dělám všechno a nedělám nic, protože furt tady pobíhám a člověk uklízí a tak se snaží chodit ven. A teďka ven ani nemůžeme, protože nám to zakázali. Takže je to takové všelijaké. Takže doufám, že se uvidíme za nějaké třeba lepší situace už příští měsíc. Každopádně se mějte moc hezky. Doufám, že jste to dokoukali. Má to 1,5 hodiny, teď na to koukám. No, tak prostě pod hodinu. Prostě buď budu muset méně mluvit, nebo budu muset méně číst, protože asi pod hodinu nejsem schopná to sem nějak nahrát. Takže se opatrujte, mějte se krásně a pište mě knižní tipy. Kdybyste měli tipy na nějaké knížky, které jsou podobné jako Medvěd a Slavík třeba, ve kterých je ruská mytologie nebo ruské příběhy, pohádky, tak mě určitě napište, ať se potom podíváme, já si to ráda půjčím, ráda si to přečtu. A pokud tu mám někoho, kdo miluje Kinga jako já, tak se mě ozvěte určitě taky. Tak se mějte krásně, opatrujte se. A ať se vám následující měsíc hezky čte. Ahoj.